Čus lidi, vítejte u dalšího videa. Dnešní výlet začínáme v Novém Městě nad Metují u zámku. Půjdeme na autobus, který nás odveze do Dobrošova. Teď jsme vystoupili z autobusu v Dobrošově a půjdeme se podívat na pevnost. Takže lidi, tohleto je dělostřelecká pevnost. A jsme teda v pevnost Dobrošově.
mi zbývá ta spirina k tato číslo. Takže teď jsme došli k Jáskově chatě, kde si dáme oběd a vylezeme na rozhlednu. Po dnešní prohlídce si dáváme obídek na Jáskově chatě. A ta si dá svíčkovou a já klasiku smažali se na noukama. A to dárkou. Právě teď vycházíme po obědě z Jáskovo chati a míříme k autu do Nového Města. Nadmetují. Takže lidi, právě jsme v restauraci Peklo. A vevnitř má být nějaký čert nebo co. Řeka metuje. Opouštíme osadu Peklo a jdeme podle řeky. Ne, podle řeky. Metuje do Nového Města. Kde máme auto a je to asi jeden nebo pět kiláků.